Tak dobré odpoledne, to jsem já, Pavel, zase from PTL, Pavel Tutors Languages. What basically would that mean? Co to znamená PTL? Pavel Tutors Languages, which means that já nejsem profesionální učitel nebo profesor z univerzity. Ne, já jsem tutor, já jsem se prostě naučil, jak se jazyky naučit velice dobře a rychle a naučil jsem se jich víc, takže já více mě ukazuju lidem, jak studovat ten jazyk a jak acquire nebo získat co nejlépe ty gramatické výrazy, výslovnost, pokud to jde, do nejlepšího směru a co nejrychleji, aby člověk ten jazyk zvládnul. Okay? Takže to jsem chtěl zdůraznit. Takže dneska, co tady probíráme, il presente, il futuro. To znamená, já tady otočím zase kameru, tak, aby jsme dobře viděli. Omlouvám se zase za to osvětlení tady. My tady vždycky mám tady takový, je, tady. Tohle to má takový odraz toho světa, což mě vždycky štve. Okay? Mě fakt disturbuje. Takže, il presente, přítomnost, il futuro, budoucnost. Jaké časy jsou mezi tím? Máme přítomný čas, jako jednoduchý, máme průběhový přítomný čas, pak taky máme výraz, kde můžeme vyjádřit, že se něco chystáme udělat, jako v angličtině I am going to. Máme budoucí čas, jednoduchý, futuro semplice, máme futuro anteriore. Futuro semplice, což je jednoduchý, budoucí čas, futuro anteriore je předbudoucí čas. Tady na pravé straně jsem rozepsal slovesa avere and essere, jejich formu v jednoduchém budoucím čase, protože tyhle ty pomocná slovesa se používají při futuro anteriore, což musí mít futuro semplice, to znamená jednoduchý přítomný čas sloveso pomocných slovek a sloves avere and essere plus participio passato, což je příčestí minulé. Normální budoucí čas má koncovky pro všechna slovesa, která končí are nebo ire, koncovky ero, erai, era, eremo, erette, erano. Ta slovesa, která končí na ire, mají koncovky iro, iraj, ira, iremo, irette, irano. Okay? Takže, tady jsem připravil pár sloves, tady jsem připravil pár vět, které jsem zase vytáhnul z časopisu Il Giornale a můžeme to praktikovat. Tak, příklad, první věta. Il numero di dispositivi sul territorio. Dispozitivy to jsou určitá zařízení, kamery a tak dále, které můžou být na určitém teritoriu. Il numero, to je číslo. Takže číslo těch dispozitivů na určitém teritoriu. Takže jak se s tou větou teďka můžu pohrát? Já můžu říct, použiju slovo osservare, což znamená observovat. Vidíte, končí na are. Takže můžu říct, v přítomném čase io osservo il numero di dispozitivi sul territorio. To znamená, že pozoruju prostě ten number nebo to číslo těch dispozitivů. Pokud bych ale chtěl říct, chystám se právě teďka to observovat, tak bych řekl io sto, remember stare, plus per, plus infinitivo, nám vyjadřuje akci, která se právě chystá udělat. Sto per osservare il numero di dispositivi sul territorio, což znamená chystám se udělat. Kdybych chtěl říct zrovna právě teď v tento moment, po to obzoru, tak bych řekl, použiju bych tuto formuli stare plus root, nebo toho slovesa, plus koncovka endo nebo ando. Koncovka endo se dává všem slovesům, které končí na ire, která se samozřejmě odebere a dá se dát koncovka endo. A koncovka ando se dává všem slovesům, které končí are nebo ere. Tak například, právě teď observuju tyhle ty dispozitivy. Io sto osservando il numero di dispositivi sul territorio. Nebo Maria sta osservando il numero di dispositivi sul territorio. Nebo vi, noi stiamo osservando il numero di dispositivi sul territorio. Darci vieta, incassare una cifra che si aggira intorno ad un miliardo. Což znamená, že vyplatit si cifru, která se točí kolem jedné miliardy. Takže co můžu říct? Třeba teďka jako. Právě teďka, v tomto momentě, jsem v bance a inkasuju si tyhle ty peníze. Sto incassando una cifra che si aggira intorno ad un milione. Právě teď vyplácím tuhle tu sumu, která má skoro 1 miliardu. Žena mě volá do banky a ptá se, ma che cosa stai facendo? A já řeknu, právě se chystám vyplatit si miliardu. Tak řeknu, io sto per incassare una cifra che si aggira intorno ad un miliardo. Znamená, právě teď se chystám vyplatit 1 miliardu. To by byla šťastná, že jo? Okay? Nebo můžu říct, třeba bych se s tím chtěl pohrát, že to dám do futuro anteriore,
až mi moje žena zavolá, tak potom vyinkasuju tuhle tu sumu. Takže to jsou dvě budoucnosti. Jedna budoucnosti, až mi ona zavolá, tak já to vyinkasuju. Takže quando mia moglie mi avrà telefonato, incasserò una cifra che si aggira intorno ad 1 miliardo. Takže ta první je v futuro anteriore a ta druhá budoucnost je futuro semplice. Incasserò. Okay? Další. Intensificare i controlli della circolazione. Například policie chce intenzifikovat kontroly circulace, tak můžeme říct, že třeba v tomto momentě policie to teďka zrovna intenzifikuje. La polizia sta intensificando i controlli della circolazione. Nebo policie se chystá v tomto momentě. La polizia sta per intensificare i controlli della circolazione. Nebo až ta policie přijde na to místo, tak bude intenzifikovat kontroly circolazione. Quando polizia sarà arrivata sul posto, intensificherà o intensificherà i controlli della circolazione. Okay? Dalsi, osservare bene ciò che accade nella società. To znamená observovat, pozorovat něco velmi dobře, co se děje ve společnosti. Takže můžu říct, že v tomto momentě, právě teď, to observuji. Io sto osservando bene ciò che accade nella società. Nebo chystám se to teďka observovat. Io sto per osservare bene ciò che accade nella società. Nebo až se uzdravím, tak budu pozorovat to, co se v té společnosti děje. Quando sarò guarito, osserverò bene ciò che accade nella società. Takže to je jedna budoucnost a po ní další budoucnost. Další. Cancellare il proprio account su un social network. To znamená zrušit svůj account na sociální sítě. Je? Takže zrovna teď v tomto momentě, protože jsem se naštval, tak v tomto momentě zrovna akorát ruším svůj account. In questo momento sto cancellando il proprio account su un social network. Nebo chystám se. Io sto per cancellare il proprio account su un social network. Je? Nebo další. Perdere il lavoro in seguito a un errore. Ztratit práci na základě určité chyby. Zrovna teď se chystám ztratit práci. Zní to blbě, ale sto per perdere il lavoro in seguito a un errore. Nebo sto perdendo il lavoro in seguito a un errore. Zrovna teď ztrácím práci. Okay? Nebo až moje žena přijede do mého ofisu, tak já ztratím práci. Quando mia moglie sarà arrivata nel mio ufficio, perderò il lavoro in seguito a un errore. Může třeba ten office nedovolí, aby tam žena přijela. Tak jakmile tam ona přijede, což je jedna budoucnost, tak já ztratím práci. Quando mia moglie sarà arrivata nell'ufficio, io perderò il lavoro in seguito a un errore. A nebo rompere un legame matrimoniale che durava da anni. To znamená ztratit práci, přerušit nebo zrušit matrimoniální svazek, který trval několik let. Toto durava, toto je imperfetto slovesa durare, což znamená trvat, pokud si vyjádřit v minulosti, jaký je tady čas, abych sem to nepřehnal, ok, mám ještě stále dobrý, protože YouTube nedovolí download, pokud je něco delšího než 15 minut. Takže, co jsem chtěl, durava, ten durava znamená, to je imperfetto, pokud chceme vyjádřit akci, která se odehrála v minulosti, tak používáme takzvané l'imperfetto, což ukazuje průběhu akci v minulosti. Durare, durava, to matrimonio, nebo ten svazek trval dlouhou dobu v minulosti, tak durava. Takže rompere un legame matrimoniale che durava da anni. Takže chystám se teďka zrušit ten manželský svazek, který trval léta. Io sto per rompere un legame matrimoniale che durava da anni. A nebo zrovna teď v tomto momentě ho ruším.
sto rompendo un legame matrimoniale che durava da anni. Anebo, jednoduše, ruším svoj matrimoniálny svazek. Io rompo un legame matrimoniale che durava da anni. Anebo, příští rok zruším svoj matrimoniálny svazek. L'anno prossimo romperò un legame matrimoniale che durava da anni. Ok? Nebo, až moje žena se uzdraví, je, příklad, tak já zruším tenhle ten svazek. Quando mia moglie sarà guarita, io romperò un legame matrimoniale che durava da anni. Ok? Takže, tady mám ještě napsaná dva slovesa nepravidelná, neboli příčestí minulé, od slovesa rompere, což je rotto, perdere, perso. Okay? Třeba kdybych chtěl použít, dejme tomu, příklad z tohoto, který bych tam dal. Radši tohleto, ty neutrální, ty irregulární slovesa nechám až na další lekci, protože bych tam chtěl, musím dál vysvětlit další věci, které se toho týkají. Okay, takže ještě jednou, takhle na závěr této lekci, víme, že máme prezente, normální jako prezentní čas, nebo máme prezente, ten průběhový přítomný čas, který musí se použít se s pomocným slovesem stare, které se skloní a io sto, tu stai, lei, lui sta, stiamo, state, stanno, plus root, neboli kořen toho slovesa, z kterého odebereme are nebo ire a přidáme ando, anebo odebereme ire a přidáme endo. Okay? Stare per plus infinitive vyjadřuje akci, kde se chystá něco udělat, jako I'm going to sleep, I'm going to eat. Okay? But bych chtěl říct, že zrovna teď I am eating. Yeah? Takže to je velice podobné samozřejmě i anglickému jazyku. A co se týče futuro, máme futuro anteriore, futuro semplice. To futuro anteriore se používá, když chci vyjádřit budoucnost v budoucnosti, anebo také, když bych chtěl vyjádřit nějaké obavy, nějaké nejistoty, nějakou assumptions nebo nějaký jako předpoklad. Například jako v tom příkladě, který jsem dal minule, můj bratr, který studuje v univerzitě, neudělal zkoušku. Tak asi neštudoval. Il mio fratello non ha passato l'esame. Forse non avrà studiato. Tam se používá zase futuro anteriore, protože to vyžaduje ten kontext, který se musí používat. Okay? Přišel jsem domů, že ma doma není. Kam asi šla? Asi odjela. Sono alla casa. Mia moglie non è alla casa. Forse sarà uscita. Okay. Takže to je pro dnešek všechno. Takže doufám, že ten souhrn byl že byl srozumitelný. A těším se zase na další lekci. Já teď akorát musím zavřít svoje video. Takže se těším na další lekci a budeme pokračovat zase příště. Tak, arrivederci amici.